V dnešním příspěvku bych vám rád představil tři oblasti, kterými se zabýváme problematikou současných měst. A pohybujeme se v takovém trojúhelníku výzkum, praxe a škola. Před rokem jsme založili společně s Jaroslavem Hulínem společnost, která se nazývá LEA. Je to zkratkou Laboratoře experimentální architektury, což je v tuto chvíli, bych řekl, nadnesený název. Ale chtěli bychom laboratoř mít i s tím rizikem, že se naše předsevzetí nesplní. A začali jsme se zabývat mimo jiné také strukturálními rozbory města a alternativními průzkumy v urbanismu. Jedním z nich je spektrografická analýza. Jejím cílem je rozlišení funkčních ploch města a v reálném čase, takže díky ní můžeme zkoumat i dynamické problémy. A jejím cílem je také vlastně v tom reálném čase definovat a rozlišit jednotlivé funkční celky městské, jako je doprava, budovy a zeleň. Říkám v reálném čase, protože tyto údaje se často sbírají poměrně dlouhou dobu a my je dokážeme získat, řekl bych, během několika hodin. Jako město, které jsme použili ke srovnání, je Praha, protože Praha má velice dobře zpracované podklady. Využili jsme satelitní snímek. Metoda funguje tak, že se ze satelitního snímku sejmou barevné body. Ty se rozdělí podle jednotlivých kategorií funkčních ploch. A na základě nich se statistickým programem spočítá vlastně četnost a rozsah funkčních území. Tím největším přínosem naším pro tuto metodu, která je známá a používaná i v jiných oborech, je vlastně to, že jsme zahrnuli do ní stín, tím jsme zvýšili její přesnost o 20%. A i když jsme původně tento nástroj zamýšleli pro použití k jinému projektu, který se zabýval zahušťováním a klonováním města, tak protože jsme byli překvapeni, že jsme docílili při srovnání hodnot z Českého statistického úřadu 2%, tak jsme se rozhodli, že vlastně tuto metodu dopracujeme a že ji nabídneme statistickému úřadu jako program. Druhým projektem, který se LEA zabývá, jsou města infrastruktury, takzvaná neviditelná města. Snažíme se vytvořit jejich mapy. Historické město, pokud to zjednoduším, je tvořeno podle potřeb obyvatel. Řekl bych, že to pro současné plánování neplatí a že tyto města jsou spíše vytvářeny pro potřeby infrastruktury, ochranných pásem a různých nařízení. Abych to doložil, toto je, jak jste určitě poznali, snímek centrální Prahy, kde je vidět struktura jednotlivých veřejných prostorů, náměstí, řeka. Infrastruktura je zde v poloze určitého servisu, nepropisuje se do architektury, ta je čistě věcí, která má sloužit obyvatelům města. Toto je asi o 4 km níž, asi byste v tom úplně Prahu nepoznali. A je to vlastně analýza zastavitelného území. A dneska tady zaznělo, že územní plán je jakousi ideou, tak ten současný, který platí, tak vlastně to je jeho idea, protože to je vlastně převzato z úředních dokumentů územního plánu. Druhou oblastí je naše architektonická kancelář, kde příliš se urbanistickými úlohami nezabýváme a v tuto chvíli aktuálním úkolem, který řešíme, je plovoucí město na Rybníku u Prahy nebo v Praze. Podílí se na tomto projektu celkem 8 architektonických kanceláří, kteří budou autory jednotlivých plovoucích domů. My kromě toho jsme byli vyzváni, aby jsme zpracovali masterplán. Otázky, které si klademe k této práci,
jsou vlastně stejné jako při plánování každé jiné části města. To je určitá zátěž, která vznikne stavbou, která tam bude probíhat. Jsou to určitá specifika, která představuje bydlení na vodě a nemusí to teda být jenom bodavý hmyz, ale určitá bezpečnost těch obyvatel, kteří tam budou trvale bydlet. Je to také vztah těch jednotlivých objektů k vodě, je to sociologická otázka o tom, jakým způsobem ty domy a kolik si vlastně přivlastní toho veřejného prostoru, za který je ten rybník považovaný. A je to také otázka infrastruktury a vedení cest a dopravy na tom území. Naším cílem je do toho rybníka co nejméně zasáhnout. Chtěli bychom tam mít cesty v poloze spíše určitých lávek, jak je známe z chráněných krajinných oblastí. Třetí oblastí, kterou bych vám chtěl představit, je naše práce ve školním ateliéru. Já se omlouvám, já se musím napít. Ve školním ateliéru se po několik let zabýváme městem. Úkoly jsme nazvali hraniční domy. Jsou to místa, které hrají klíčovou úlohu v území. Mají tu schopnost propojovat jednotlivá důležitá místa a lokality. V tomto případě jsou to Karlovy Vary, kde koryto lanové dráhy, kde lanovka nikdy nejezdila a které spojuje vlastně centrum města s krásnou krajinou. Považujeme toto místo za stavební pozemek a myslím si, že je to dneska ten nejcennější stavební pozemek, protože kolem již není žádné volné místo. Zpracovali jsme na to společně se studenty 18 návrhů. Každý student si mohl vybrat vlastní cestu a mohl zvolit vlastní náplň toho objektu, který zároveň spojuje město, ale zároveň ho doplňuje to koryto o další funkci, která může přinést nejenom finanční zisk, ale další aktivity, které už se dneska v tom městě, pro ně už není prostor. Pro příklad lázně, které využívají termální prameny v Karlových Varech, nebo kina, které se dají používat jak samostatně, tak i jako velký komplex, dají se používat pro letní filmové školy, nebo hřbitovy, o kterých si myslím, na rozdíl od některých kolegů, že vlastně do města patří. Jednotlivá kolumbária podsoumají veřejnou cestu. Dalším příkladem je galerie, která je jednotlivé výstavní prostory jsou zastávkami na trase lanovky a mají krásný výhled na panoráma města. Druhým úkolem, který je tentokrát z Prahy, nebo druhým hraničním domem, je tunel pod Žižkovem a Karlínem. Ten, kdo to tam zná, tak mi potvrdí, že zejména v noci to není moc příjemná procházka. My jsme udělali průzkum a zjistili jsme, že během 2 hodin projde tímto tunelem ve špičce 1300 osob, ale během dne je to až 4 až 5 tisíc. A to není nic zvláštního, jelikož pokud si uvědomíme, tak celá oblast je spádová pro 30 tisíc obyvatel. Vypracovali jsme opět se studenty 12 různých možností, jak se dívat na toto místo nejenom jako na tunel, ale jako na stavební pozemek. A teď bych v rychlosti jenom proběhl zase příklady. Je to galerie, která je vložená do útrob tunelu. Je to paralelní tunel, který ten původní využívá jako foyer a ten hlavní je vlastně vyražen směrem k Pražského hradu, takže pokud posloucháte koncert krásné hudby, tak máte město jako na dlani. Nebo můžete z tohoto místa protáhnout ulici a
získat zde obchodní pasáž, kde si můžete po cestě do práce dát kávu nebo si přečíst noviny, nebo zde můžete vybudovat sportoviště, a nebo toto je jeden z takových nejšetrnějších návrhů, který vlastně ten vnitřek toho tunelu pokryl virtuální stěnou, kde je možné podle fantazie vlastně dělat cokoliv od reklamní plochy až po různé virtuální hry. Posledním zadáním, které je dneska aktuální, je Dům Most mezi Karlínem a Holešovicemi, kde se plánoval. Dům Most je v uvozovkách, protože si toto spojení umím představit nejenom mostem, ale třeba také lanovkou nebo přívozem. A protože prezentace ateliéru jsou veřejné, tak příští bude 11.1.2011, takže ten, kdo bude chtít, tak je srdečně zván. Děkuju.